Jsem rád, že vás můžu přivítat na prvním letním koncertu, zvaném tak Na pohodu. Pro vás. Jsem rád, že jsme se sešli. A když dovolíte, já bych rád uvedl Adam Genč na housle, Maruška Pomáčková na klavír a Václav Vytrou na housle. Dneska poslední vystoupení jako žáci z duš zde v České Třebové. A já jsem rád, že práce s nimi, jak už z mé strany, tak ze strany mé manželky, co se týká Marušky, že byla celých 9,5 roku opravdu radostí, i když to byla velká zodpovědnost, abychom ty maximálně nadané děti, talentované děti, dovedli tam, kam jim Pán Bůh dal prostě jejich nadání. To se myslím povedlo a dovolte mi, abych poděkoval hlavně rodičům, oběma rodičům, od Václava, od Adama, od Marušky, za jejich podporu i za to, že s náma komunikovali vždy v dobrém a vždycky jsme se dohodli, když to někdy se vývojí, užít dětství a i z těch sportovních aktivit, o kterých jsme se vždycky úplně neshodli, ale nakonec jsem kapituloval a pustil jsem ho na judistické závody nebo na horolezení. Nic se mu nevyčítal nakonec, protože on je to vynahradil vždycky tím svým výkonem na těch soutěžích, na koncertech a tak dále. Maruška jako vynikající stolní tenistka zase si užívala dětství i při tom cvičení. Takže jsou tam, kde jsou na konzervatoři. Václava jsem dostal na začátku letošního školního roku. Ten zapad mezi ty podle toho duo velice dobře a mohli jsme v tom programu uvést Concerto Grosso Vivaldiho. Bez něho by se to nedalo.